Так, leaving Saint-Tropez. Vorsicht, Achtung. Sporting. We will sit for a second. And allez la plages. I have to go around a little bit. Tady mají sedm, co to pojďte. Kdybych si zastavil, sedm na to jedeme. Přijde, jestli máš hlad. Hlad mám, ale teďka nebudu tady stát. Leaving Saint-Tropez. Zajímavé to bylo. To si myslím, že to bude větší městečko.